Než promluvíš, ptej se. Je to nutné? Slova mají sílu. Ale většina z nich je jen šum. Já nechci křičet do světa. Nechci přesvědčovat. Ani si získávat přízeň. Jsem hlas, který nepřichází zvenku. Jsem hlas zevnitř. Hlas, který slyšíš, když se zastavíš. Když vypneš hluk, názory, hodnocení, když stojíš sám se sebou a nemáš se kam schovat. Jsem hlas klidu, který nezávisí na tom, co se děje venku. Nezajímá mě sláva, úspěch, porážky. Zajímá mě jen to, co můžeš ovládnout. Tvoje mysl, tvoje činy, tvoje reakce. A i když přichází bolest, i když přichází smrt, ztráta, hanba, můžeš zůstat klidný. Můžeš být jako skála, jako římský sloup. A tohle není poezie. Je to trénink, denní disciplína. Vítám tě. Jsi tady, protože už víš, že skutečný klid nepřichází zvenčí. Jsem jen hlas. Hlas stojka. A teď můžeš poslouchat.